Jsi v pořádku, kamaráde? No jo, naprosto. Ale vypadáš příšerně. Stanley Gardner, bydlím nad nima. Vy jste policajtka, ne? Detektiv seržantka Troutnová, Vyblendorská policie. Aha, tak to gratuluju. Je už to vylíčil Míkař, jak se spustil do bandy s kínu s řetězama. Jak, když to musíš vědět, poslal jsem kabelkou. Je, přihřátí z kýni. Toto ještě nebylo, seržantko. Vy jste rodinný přítel? 100%. Počuju si, očena jsem tam libru hezkých pár let, viď? No to teda počuješ. No ale brzo je zase začnu splácet. Takže Mlíkař neměl pravdu? Ale John byl statečný. No, snažil se zachránit jednu starou paní před dvěma chuligány. A přitom dostal ránu do hlavy. No, vážně. Ale teď už tam skoro nic není. No, moc tam toho nikdy nebylo. Normálně je to neškodný suchár. Nepřijdete náhodou pozdě do práce? Do práce. Já jsem předmětem vládní statistiky. Prosím? No, jsem přechodně nezaměstnaný. Aha. Jenže uvažuju o tom, že budu trvale nezaměstnaný. To opravdy. No jo, vyhovuje mi pracovní doba. Co výdaje? Že ti to musí stát majlán? Ale ani ne. Barbara i Mary jsou zaměstnaný a já tolik toho kapesního zase nepotřebuju. No jo, nemáš čas utrácet. Přesně tak. Ale buď sedím v taxíku a chvátám, abych už byl v posteli s Barbarou, no alebo sedím v taxíku a chvátám, abych už byl v posteli s Mary. No, přesně tak. Co děláš, když máš volný den? Spím. Hodně spím. No jo. Ty ses doopravdy s oběma oženil? Jo. Tady jsou, zlatíčko. Jeden prášek tě uklidní. Snad bych si spolikal celou flaštičku. Ne, jenom jeden. A teď hajdy do postýlky. Ale já nemůžu. No, ale můžeš. A já si nemůžu. To utrpěl šok, viděl Stanley. Všichni jsme utrpěli šok. Já si nemůžu dovolit propásnout kšeft. V tomhle stavu přece nemůžeš řídit. No jo, půl dne klidně. Teda. Stanley? John. Ten má energie za dva, hm? To teda má. Dobře, no, dám ti něco sebou k jídlu. Ale ne, nezdržuj se, přijdeš pozdě do práce. To jsem zase já. Co zase k sakru chceš? Hele, nezvi na mě. Já jsem ti nic neudělal, jen bydlím opatrovejš. Hele, my právě teď lezeme do postýlky. Ono hoří a ona všechno zvysoka kašle. No tak co chceš? Jde za tebou Troutnová. Troutnová? Ta policejní seržantka, co tu byla ráno. Takže jde do Stredemu. Navštívit Johna Browna. Do prdele. Děkuji, že jste mě upozornil. Jestli se dozvím o někom, kdo potřebuje tolik červený řepy, dám u vás vědět. Červené řepy. To byl ten bytový farmář. To jsou nápady, tři čtvrtě hektaru červený řepy. Johne. Tak pojď do pastýlky. Ne, já jsem se rozhodl. Nebudeme tady teď. Proč? No. Ale v nějakým útulným mistrátku si dáme v oběd, víš, vypijeme lahvínku vína, no a potom teprve se vrátíme domů a celý odpoledne strávíme v postýlce. Jenže já jsem připravená do postýlky, Ne, já už jsem se rozhodl, nejdřív toho, trochu toho gastrodrážděníčka. Ty kaňoure! Posledně panikaří, představ si, že všichni dlouhorozí vejci se mu navážejí do tý krátkodobý krávy. V útulným mistrátku si dáme ubídek, dáme si lahvínku vína, no a pak šipky do postýlky. Akorát se cestou musíme zastavit ve tvojí bance. V mojí bance? No, protože já jsem jaksi ve finančním útlumu a tak bych si potřeboval od tebe půjčit. Je, což... Co se děje? Což je to zase policie. A to je snad v pořádku, ne? Chci říct, jiný policista. Hele, já se běhnu za tím vchodem
a sejdeme se před bankou, jo? Ale Johnny! Víš co? Jestli je to zase policie, tak jim potvrď to, co se stalo na té farmě. A jestli se mnou chtějí mluvit, takže si nejdřív musí se mnou domluvit zkusku. Víš, určitě, že tě nebolí hlava. No já teď určitě nevím vůbec nic. Sejdeme se před bankou, poznáš mě snadno, budu mít na sobě to samé, co teď. Čau, pak. Mary! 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 No, jen tak, tak a minul jste mě! Já se strašně omlouvám, zlatíčko. Vážně ne. Ale my se zrovna stěhujeme do hořejšího patra a v bytě není nic, ale vůbec nic k jídlu. To není vůbec žádný problém. Ale člověk by si myslel, že cílek si vzpomene a koupí aspoň mlíko. No a co cukr a čaj? No ale ty koupil. Dobře, tak počkejte chvilku. Krásný byteček. No ale to je to opravdu dreši. No ale doopravdy. Doopravdy trešik. Chybí vám tam nahoře ještě něco? Jenom natěrači, miláčku. Vrodíme se po krk v latexu. Jo, tak v tom já vám nepomůžu. Já natírat neumím. Ale to můj Cyrílek taky ne. On nehne ani prstem, jo? Ale ani prstem. Teplouš jeden lína. Promiň, dovol, abych ti představil detektiv seržant... Porterhouse Stredham. Detektiv seržant Porterhouse Stredham. A jenom Porterhouse, ve Stredhamu sloužím. Ve Stredhamu, jistě, no, to je za rohem. Jde tady o Johna? No, samozřejmě. Samozřejmě. Je v pořádku. Samozřejmě. Samozřejmě. Takže vy jste s ním mluvil? Ano, jistě. Ano, mluvil. Kdy? Kdy co? No kdy jste s Johnem mluvil? No právě teď. Jiný to být ani nemohlo. Nebo mohlo? No nemohlo. Jistě nemohlo. Kde? Co kde? No kde jste s Johnem mluvil? No já jsem stál tady a... A on stál asi tadyhle. Ale vždyť já už nehledám! Skutečně? A nedal by si někdo šálek čaje? A kde je teď? Kdo? Správně. Kde je? V jaké je situaci? Jak si na tom stojí s policií? Ty Stanley! No Stanley odešel do školy, drahoušku. Co, prosím? No jistě. Dal jsem synáčku kukuřičné lupínky a vyprovodil ho na autobus. To by se přeskočilo, ne? No ale vůbec ne. Cítím se velice dobře. Vy jste také šťastný, víte, seržante? Já jsem naprosto spokojený, paní Brownová. Hlavně, že jsem tady s pánem mluvil. S tímhle? Ano. No, chtěl jste mě na něco zeptat a už jsme si to vyjasnili. Tak buď tak laskav, prosím tě, a nepleť se teď do toho, jo? No, ale Mary, já se jenom snažím pomoct. No tak rozhodně nepomáháš. Je, to už je večerní? Ne, jo, ano. Je tam něco u těch dvou chuligánek? No, hned na titulní stránce. Na titulní stránce? No, váš manžel je skutečný hrdina, úděsná paní Brownová. Úděsná fotografie, tam je fotka. Já vypadám. To se podívá. A John má taky ránu. No, ukažte. A jakou? Říkal jste něco, seržante? Ne, jsi něco pil? Podle určitě neříkal. Víte, že ne. Udělám kávu, na chvilku si sedneme a přečteme si noviny. Ne, hele. Nejdřív si zajdeme na ten bubídek, pak si dáme lahvinku vína, vrátíme se zpátky a pak si teprve přečteme noviny. Co to? Ne, po prvním dnu Anglie prohrává 49-6. To bude něco horšího, jeď? Ano, před hodinou začal hrát znova. Ty jsi spodíval na titulní stranu a v tu ránu jsi prakticky umřel. Prvíte, to taky katastrofa. Ale tebe kriket nikdy nezajímal. Začínám přicházet na chuť. Stalo se něco hroznýho, viď? Jo, setmělo se, tak musel ukončit hru. Uka, já se podívám. Ne, já ty noviny potřebuju, já chci!
Má ty noviny žeru! Pozorku, ty jsi se moc praštil do hlavy, víš? Bylo otevřeno a já vás upozorňoval, že jsem vlezlý. Nic se neděje. Vy jste určitě manžel téhle? Neruší vás náhodou? Klidně pokračujte. Hlavně, ať se nezakuckáte. Mé jméno je Bobby Franklin. A vidím nahoře. Vidím, že právě svatříte, tak nerušil. Mě to hrozně mrzí. Ale prosím vás, každému chutná něco jiného. Abych nezapomněl, děkuji za dar. Ale já jenom, že jsem ještě nikdy nikoho neviděl. Jsou to noviny, že jo? Tak jo, no. Já půjdu zpátky za svým Cyrilkem. On je takový telátko. Tečím latex po bradě. Tak dobré zažití. Řekněte své ženě. Bulvární tisk denně. No, zatím se ti to moc nepovedlo. Jdu tam. A vůbec ne, prosím tě, kdyby tě viděla, tak jí raní mrtvice. Víš co? Já jí vysvětlím, že 2 miliardy už dostala a více není, jo? No já doufám, že stejně zatočíš i s panem Gardnerem. Ne, samozřejmě cibuličko. Protože jestli za mnou nepřijdeš do postýlky, teď hned, chlapečku, tak se sbírám a stěhuju se do hotelu. Sama, jasný? Je, a mohla by si v tom případě se vyhnout zadním kurem? Mary, nerozčiluj se. Prosím tě, nerozčiluj se. Čekala jsem u těch dveří snad půl dne. Až jsi konečně našla zadní vchod, no. No, co se to tady vlastně děje? Co dělá John ve Stranhamu? Co je to za řeči, že jste oba buzeranti? Jednu otázku po druhé, prosím tě. Jste v pořádku, paní Braunová? Ne, nejsem. Chci vědět, co dělá můj muž v tomhle bytě. On vám to jistě rád poví, že? Jistě rád? John mi přibouch dveře před nosem. Skutečně? No John je přibouch! Já nejsem hluchej. Tuším, že je teď správná doba na ten čaj, seržante. Ty lstivý, přihřátý intrikáne. Ale no tak Mary. Já si myslím, že John jezdí po nocích s taxíkem a on se zatím mrouská tady s tebou ve Stranhamu. Vyhráli jsme prý! Ahoj, zlatíčko. No, jen dál. Teď je na řadě Stanley. Mary je lehonce nervózní. Chudínko malá, pojď, já ti to na cestě domů vysvětlím. To je sakra za bytost. Z prvního patra. První patro, dámské prádlo, dámská konfekce. Neměli bychom zavolat doktora? To ne, ale tady náš přítel by mohl chodit domů. Ne, v tomhle stavu přece není schopná převozu. Je, já mám nápad, já mám sebou léky, beru se, když bolí hlava, dostal jsem je v nemocnici. Myslíte, že to je rozumný? No, nemůžu ublížit, beru se, když bolí hlava. Trochu vody. Jo, už ležím. Máte přednost, sluníčko. To je to? Policajt. Pán s námi, já z nich pryč. Stanley, ty jsi mě dostal do pěkný šlamastiky. Tady je ta voda. No, tak, zlatíčko. Tak dva budou stačit, na tohleto si vem tohleto a tohleto vypí. Co mi na nebi? Kolik jsi polikal? Já nevím, asi 10. Musí okamžitě vyblinkat, kde máte kulta? Ale tudy, pomozte mi zvednout. To je musí vyblíkat! Díky za nad... Vlastně zaprotokolujte, že ta lehce hysterická rusovláska není ani posluhovačka, ani se neoblíká do dámského prádla. A závěrem bych rád řekl, že všechny tyhle svrchu uvedené lži
jsem si vymyslel za jediným účelem. Abych tím zamlžil svůj tajný hřích. Já jsem se totiž s tamtou dámou oženil a bydlím s ní tady. No a zároveň jsem ženatý s tou druhou dámou a bydlím s ní jinde. Říkám to správně, Stanley? Říkáš to správně, Johne. Thank you.